Tak ahoj, já jsem Matěj Koubík. Původně jsem hlásil název přednášky, jak se v nový práci nepodělat z legacy kódu. To bylo moc dlouhý na ten úvodní slide, tak jsem to trošku prostřihnul. Jsem Matěj Koubík, znáte mě asi možná z Netefora nebo z Twitteru tady pod tím jménem. Asi poslední měsíc dělám ve firmě Storyhouse. Kdo ji neznáte, tak to je firma, která prodává a provozuje tyhle ty pokladní systémy pro bary, restaurace. To v podstatě tablet, který se připojuje k nějakému našemu backendu. Ten backend je napsaný v PHP, jsou tam ještě nějaké části v Node.js a co je na tom zajímavé, je, že zhruba rok se na to PHP nešáhlo, veškeré ty inovace se děly především na tom frontendu a proto jsem si vybral tohle téma, protože s legacy kódem se setkáváme dnes a denně a pokud přijete do nějaké nové práce, tak vás to tam dost možná čeká taky a není to nějaká hrůza, který byste se měli bát, dá se s tím něco dělat a o tom si dneska povíme. Co je to legacy kód, proč vzniká? Legacy kód je takový výraz, který se často plete s jiným výrazem a to je hovnokód, ale to není to samý. Jo. Legacy kód je nějaký kód, který je starý, neudržovaný, a nemusí být nutně jako na hovno. Může být funkční, dobře plnit svůj účel, ale prostě ho někdo napsal buď to v rychlosti, nebo ho napsal před 3 rokama, což byl náš případ, že většina toho kódu je opravdu 3 roky stará, což v IT je docela dlouhá doba a dost se toho změnilo. A schválně se podívejte na nějaký svůj 3 roky starý kód, jak jste to psali. Uvidíte, že to taky není žádná nádhera určitě. Takže jo, ten kód většinou čím se projevuje, takže je starý, nízká kvalita, to tady mám s hvězdičkou, protože to je braný podle těch akademických standardů, že vy když se někde jako čtete ty solid principy a podobně, tak potom se podíváte na ten reálný kód někde v nějaký firmě, kam jste nastoupili a ježejí se vám z toho vlasy na hlavě, ale ve skutečnosti to neznamená, že ten kód není kvalitní. Ten kód může úplně krásně plnit svůj účel, být funkční, nemusí být ani moc zabagovaný, ale většinou je třeba bez testů a hlavně je těžko udržovatelný. To znamená, že se ho lidi bojí toho kódu, nechtějí do něj šahat, protože tam nejsou ty testy, tak se bojí, že něco rozbijou. Když tam chcete opravovat nějaký bugy, tak to většinou trvá dlouho a rozbijete tím něco jiného. Může se stát, že ten kód vůbec třeba tam je obtížný přidávat nové featurey a tak podobně. První, co někoho napadne, určitě když je, to je hrozný, v tomhle já nemůžu nic dělat, prostě musíme to celý přepsat. To zní na první pohled jako super nápad, ale není to tak úplně pravda. Jedna věc je, že vůbec neodhadnete, když se rozhodnete tu aplikaci přepsat od nuly, tak vůbec neodhadnete, jak dlouho to bude trvat. To je daný několika věcma, jednak to je to známý Paretovo pravidlo 80/20. Vy prostě si uděláte nějakou představu, jakou tu funkcionalitu to má a za jak dlouho jste schopný naimplementovat tu jakoby jednoduchou většinu té funkcionality, ale už si jakoby ne. Ten kód, který tam máte, tak se nějakou dobu vyvíjel, zapracovávali se do něj nějaké požadavky, počítá se všema možnýma okrajovýma případama, to nikdy ten nový kód takhle jednoduše se splňovat nebude, bude to prostě opravdu strašný sraní, než to dostanete, aspoň do toho stavu, v jakém máte ten nový kód. Pak je, tentokrát to uděláme dobře, to je taky taková myšlenka většiny programátorů, že oni teda to vědí, jak se to má dělat dobře a teďka teda to, když to začnou psát ten projekt od nuly, takže to prostě z nějakého důvodu, všechny ty projekty předtím dopadly hrozně, ale teďka z nějakého důvodu to uděláme dobře. To taky jako často není úplně stoprocentní. Pak tady mám nějaký pozitiva toho přepisování aplikace. Jedna z nich je, že je to zábava. Jo? Na zelený louce si něco rozjet, můžete si to dělat všechno po svým. Nikdo, vlastně všechno tam máte krásný. Akorát teda blbý, když jste ten, kdo to platí, jo? Celý ten cirkus. Ale to většinou výváři nejsou. Teda pokud pracujete někde ve firmě, tak to většinou neplatíte. Tudíž by ani tohle rozhodnutí nemělo být moc na vás. Vy jste ti, kteří jako můžou dát k tomu nějaké indicie pro a proti, proč by se to mělo nemělo přepisovat, ale většinou to rozhodnutí je na tom, kdo to platí. Co dělat, když se v nějaké firmě takhle dostanete do kontaktu s nějakým legacy kódem? První věc je emoce stranou. Neprožívejte to
jako konec světa nebo nějakou svatou válku. Je potřeba přijmout ten fakt, že ten legacy code je v tom stavu, v jakým je, poučit se z toho, pochopit ho, jak funguje. To pochopení je důležitá věc, když přijete někam do nové firmy, tak první věc, kterou byste měli udělat, je, že poznáte, co ta aplikace vlastně dělá. Já třeba, a děláme to tam ve firmě vlastně se všema, když jsem přišel, tak první věc, co byla, že jsem šel vlastně na schůzku s klientem, se zákazníkem restaurací, kde se instalovala ta aplikace a probíhalo tam školení. Takže jsem vlastně taky jako první, co jsem dělal, že jsem dostal školení používání té aplikace, takže jsem okamžitě věděl, co ty zákazníci od toho chtějí, co má jaký účel. Potom, když v tom kódu narazíte na něco, co se vám nezdá, protože prostě je to naprasený, nebo vy byste to udělali jinak, tak je dost možný, že to tam je z nějakého důvodu. Je nejlepší se na někoho, ideálně toho, kdo to napsal předtím, zeptat, proč to tam je. Často to nemá žádný důvod, často to má nějaký důvod. Většinou může to být třeba z důvodu nějaké optimalizace a podobně, ale prostě než smažete nějaký kód, který vám připadá prostě hnusný, tak je dobrý ho pochopit, proč a jak vzniknul. Ptejte se domain expertů, to jsou lidi, kteří, jak jsem o tom mluvil, kteří tu aplikaci používají nebo vědí, jak se má používat a co má dělat. To může být třeba projekťák. S tím souvisí třeba sledujte, pokud máte nějaký bug tracking, tak sledujte nějaký bugy, co se tam objevují nebo v minulosti objevovaly. To vám dost napoví o tom, v jakém stavu ta aplikace je a co vlastně má dělat. Nebo se podívejte, když se hrabete v nějakém kódu, tak si dejte v Gitu blame, koukněte se na ty komity, co tam, jejichž výsledkem je ten kód, podívejte se na ty pull requesty, co tam kdo dělal v minulosti, jakým způsobem, čeho chtěl dosáhnout a jakým způsobem toho dosáhnul. A potom až refaktorujte. Co je to refactoring vlastně? To je taky slovo, který se dost nadužívá. Refactoring striktně vzato znamená, že máte testy a máte nějakou implementaci. A refactoring je, když měníte jenom testy a ne implementaci, nebo měníte jenom implementaci a ne testy. Tudíž by se dalo říct, že na to, abyste mohli refaktorovat, tak potřebujete testy. Ale když máte legacy code, tak bude často špatně testovatelný. To znamená, unit testy na něj nenapíšete a mnohem důležitější je napsat nějaký, dejme tomu, akceptační testy nebo nějaké end-to-end testy, které vám vlastně předtím, než vy začnete vůbec něco refaktorovat, jakoby zdokumentují tu funkcionalitu a zajistí, že ji nerozbijete. Jo, protože když, to je přesně tenhle obrázek, vy potřebujete ne tu hromadu unit testů, vy potřebujete ten test, který od začátku do konce otestuje ten konkrétní request, že dělá to, co má. Tak z toho legacy kódu musíte udělat interface. Aby se dal testovat, tak potřebujete nějaký kus kódu, kterému dáte nějaký vstup a otestujete jeho výstup. To zní zase jednoduše, že jo, vy máte, a webová aplikace je vlastně taková funkce, která veme HTTP požadavek a vrátí nějakou odpověď. Zjednodušeně řečeno. V legacy kódu to tak nemusí platit, protože ta aplikace má nějaká statická volání, kromě toho vstupu a výstupu pracuje s databází, což vlastně jsou taky vstupy a výstupy, a kromě toho může mít nějaké side efekty a nemusí ty funkce být deterministické. Na ty poslední dvě věci se teď podíváme. Side effect je to, že ta aplikace nebo ten kus kódu, který chcete testovat, kromě toho, že dostane vstup a vrátí výstup, tak ještě něco udělá. To potřebujete do toho testu taky dostat. To znamená, když máte někde nějaký takovýhle kód, jako vidíte tam nahoře, tak vy to potřebujete taky dostat za nějaký interface, který se dá testovat. Potřebujete třeba vrátit z té metody objekt té message nebo něco takového. Tohle pokud tam máte, tak to neotestujete moc. Druhá věc, kterou moc lidí neřeší v těch testech, jsou nedeterminismy. To znamená, že ta testovaný kód vlastně závisí na ničem jiném než na těch vstupech. To může být náhodné číslo, zase pokud tam takhle pracujete s nějakým náhodným číslem ve svém kódu, měli byste na to mít nějakou službu, kterou si předáte, z ní vytáhnete to číslo a zpracujete. Dost častý případ, kdy se tohle děje, je new date time. To je taková nevinná věc, vy když si někde instanciujete datetime, tak on vám vlastně vytvoří po každý jinou instanci podle toho, kdy to pustíte. To se jako taky dost těžko testuje.
To znamená, tohle potřebujete taky nějak vytáhnout. Potřebujete v tom kódu zase si předat nějakou službu, která vám vrátí ten, vytvoří ten čas, vlastně továrničku na to. Nějak takhle. Je to opravdu easy, pokud používáte nete, tak si na to vytvoříte prostě interface, zaregistrujete službu, hotovo. Případně můžete použít balíček dbclock, který dělá přesně tohle. Nevím, v jakým je konkrétně teďka stavu, jestli to ještě se nějak vyvíjí, ale jako jsou to 3 řádky kódu, můžete si to napsat sami. Druhá věc je ta databáze. Toho se spousta lidí bojí, že vlastně vy, když si přečtete nějaký tutoriál o testování, tak tam testujete nějakou funkci, která vám něco sčítá, vypadá to jednoduše. Jenže, co když ta moje aplikace přesně načítá nějaký data z databáze, zpracuje, pak je někam uloží. Zas tak těžký to není. Teoreticky vy byste měli, že v každém testu, který pracuje s databází, si vytvořit tu databázi, něco na ní otestovat, zase jí smazat, ale to je celkem často zbytečný. Dokonce nepotřebujete ani žádný migrace. Pokud máte jenom nějaký prostě SQL s tou strukturou databáze, tak ho můžete v tom testu prostě načíst, mít jednu databázi pro všechny testy, která se bude jmenovat třeba váš projekt podtržítko test a do ní to SQL. Nacpete, pokud neexistuje, ve všech testech to používáte takhle, pokud ta databáze se vám nějak rozbije, tak si ji smažete, on ten první test, co se spustí, zase znovu vytvoří, není to opravdu jako nic složitýho, akorát musíte je pouštět, taková rada, musíte je pouštět jako sériově, pokud používáte nete tester. Nechcete, aby vám víc různých testů zároveň zapisovalo do té samé databáze, takže na to slouží v nete testeru tadyhle ta metoda log, která způsobí to, že jenom jeden test v danou chvíli může pracovat s tím zámkem. Jo. No a pak se můžete, když už máte napsané ty testy, tak si můžete pustit do toho refactoringu, to jsou ty známý principy, solid a podobně, to není teďka tématem té mojí přednášky, určitě jste o to někde slyšeli, dá se to jako vygooglit. Tady je přesně ta chvíle, kdy se můžete tam vyjádřit a vyřádit jako programátor. Důležitý je postupovat v těch malých krocích, protože když se rozhodnete, že budete refaktorovat celou aplikaci, tak v podstatě jste ve stejném stavu, jako když jste ji chtěli přepisovat. Že jo? Takže výhoda tohohle toho přístupu oproti tomu přepisování celé aplikace je, že vy vlastně přepisujete tu funkcionalitu, kterou potřebujete. Pokud máte někde implementovat nějakou novou věc, tak prostě můžete zrefaktorovat jenom ty části, které potřebujete a které vám brání v tom to udělat dobře. Pište unit testy. Ale až potom, co máte napsané ty testy na celou tu funkcionalitu, protože do té doby, pokud nemáte kód, na který se dá napsat unit test, tak nemá cenu ho nějak jako rozbíjet, dokud nemáte tu, jo, to je, jak jsme měli tady na tom obrázku, dokud nemáte prostě tu jistotu, že to jako celek funguje. Pokud možno pište testy před tím, než píšete ten kód, ale to už jenom takovými doporučení. Ještě bych se tady zeptal, jen tak, když tady jsme, kdo z vás píše testy? Bych se tak jako vždy, většinou třeba, většinou. To je lepší než, no. Není to ještě tak samozřejmý, ale opravdu, já jsem si vždycky myslel, že testy jsou taková ta věc, kterou jsem dělal jako z povinnosti, že to je taková ta věc, co jsem si někde přečet, že bys to správně měl dělat a musel jsem se k tomu nutit, ale opravdu, když jako uděláte tady mind switch a začnete ty testy psát před tím kódem, tak uvidíte, že to je vlastně pohodička psát ty testy, že jako pokud píšete někde najednou nějaký kód bez testů, tak se cítíte jakoby nejistě. Vy když píšete ty testy a pak až ten kód, tak vlastně tu část mozku, která furt přemýšlí, jestli jste něco nerozbili, vlastně můžete dost jako si odpočine. No. Je to pohodlný. Další věc je dependency injection. Vidím tady smích, ale přesně, pokud máte 3 roky starou aplikaci, tak tohle to tam někde máte, to mi věřte. To se tenkrát prostě tak dělalo. David to tam teda nemá, ale to je jedinej tady. OK, takže všichni víme. Ty, co to nepamatujou, tak možná je to lepší, ale pokud máte někde nějaký kus kódu napříč aplikací, tak z něj udělejte službu a předávejte si ho. Pak tady mám nějakých jako pár takových praktických rad dalších, jak se s tím kódem popasovat. Další věc, co se většinou v legacy kódu nepoužívá, je composer nebo nějaký verzování závislostí. Takže pokud se rozhodnete celkem racionálně ve svém projektu ty závislosti spravovat composerem, tak tady je jedna taková jako rada, na kterou bych upozornil.
pozor, oni často se stává, pokud máte přímo komitovaný ty závislosti bez jakýhokoliv správce, že tam prostě někdo upraví kus té závislosti, jo, najde někde bug v nete a místo, aby to opravil a poslal pull request, tak si to tam někde přepíše. Takže dobrý, když třeba chcete tu závislost převíst do Composeru, tak si stáhněte tu samou verzi, co máte v tom kódu, na, jakoby copy-pastenutou, přepište si to, v Gitu se podívejte, co se tam jako změnilo, v podstatě si udělejte commit, ten revertněte a vlastně ty změny všechny, které někdo udělal v té závislosti natvrdo v tom kódu, tak musíte nějak reimplementovat nebo zjistit, jestli jsou ještě potřeba a podobně. Další rada je, upgradeujte postupně ty závislosti. O tom mluvil David nějakým, myslím, minulý po sobotě. Prostě pokud máte web na nete 2.0, tak ho nejdřív upgradeněte na nete 2.1, zjistěte, že se jste nic nerozbili, opravte ty notisy a deprecated message, pak si upgradeněte na 2.2, 2.3 a tak dále. Mnohem se tím sníží šance, že něco rozbijete. Další věc, dělejte code review, pokud neděláte. To vlastně plní dvě takové zásadní role. Jedna je, že vy jako nový člověk, který přišel do firmy, se naučíte, jak ten kód funguje, tím, že prostě koukáte na kód těch ostatních. A jednak tam máte ten feedback, že když prostě něco napíšete vy, tak zase vám někdo řekne, jestli to děláte dobře nebo špatně, můžete o tom diskutovat, je to fakt dobrá věc. Nezaberete to tolik času, jako si lidi myslej, a fakt to dost zkvalitní ten kód. Další, pište dokumentaci, to je taky věc, která mě dost zachránila, že u nás v práci jsme měli dobrou dokumentaci toho kódu. A teď nemyslím dokumentaci kódu jako PHP doc, tady máme nějaký moduly, třídy, metody. Pište dokumentaci ve smyslu, co ten software má dělat, jak funguje, pokud se skládá z víc různých částí, jak mezi sebou komunikujou, popisujte nějaký formáty, kterýma spolu komunikujou a tak dále. Tak další, vlastně poslední věc. Mějte quality assurance. Tím nemyslím taky to korporátní QA oddělení, který jako se řídí těma procesama a tak dále, ale třeba ve Storyhouse máme prostě na full time jednoho člověka, který vždycky, než se něco releasne, tak on prostě to všechno prokliká, zná tu aplikaci dobře, ví, jaký bugy se tam vyskytovaly. Když tam něco poděláte, tak prostě na to přijde. Je to taková ta poslední záchrana za těma testama. Jsou věci, které vy, když prostě špatně třeba pochopíte to zadání, tak vy to špatně naimplementujete, ale zároveň to své špatné pochopení toho zadání přenesete i do těch testů. Takže to jsou věci, které testy neodhalej, ale prostě člověk, když se na to podívá, tak vidí, že to funguje nějak divně. A to QA kolikrát děláte, aniž byste to věděli. Prostě než pustíte nějakou věc na produkci, tak si to proklikáte. Dobrý je to nějak formalizovat. Sepsat si třeba nějaký scénáře, který prostě proklikáváte po každý a dělat to jakoby nějak konzistentně. Nebo si na to napište Selenium testy a nechávejte si posílat ty screenshoty, ale dá se to taky automatizovat částečně, ale důležitá je tam to lidský oko na tom. Tak.